Ahojte lidi, podívejte se, dneska Já už na něj budu mít taky za chvilku ještě video. párkrát spadnout, tak, tady se párkrát pustnu a budu na něj mít, můj bože. Já jsem se zasekl na zmrzlině, se tím, že se nezačal roztíkat. Krokodýl nebo dinosaur, nebo co to má být, co asi nejtěžší, když tam pořád točí. Jo, já si jdu taky koupit to zelený auto, už mám svoje, už nepotřeba, abys mě vozil horínku, haha. Co, ty nechceš povozit, já budu mít lepší. Tak pak si sedni ty ke mně a já povozím tebe. No, já budu mít za 100 000 asi. No to není ale pro 4, ne? To je určitě. Jsi si jistý, to je podle mě blbost, horínku. Já tomu věřím, uvidíme. Fajn, uvidíme. Já teď padám tady dolů. Pozor, noob. Nemyslím sebe, ale tady nějakého nooba. Už jsem u sladkostí. Já jsem se dostal až nějakých 50 000 nebo kolik to bylo. Pojedeme spolu, pojď sem. Tobě jo, umíš řídit. Jasně, koukej, tak a jdeme to rozjet. Koukni, jak se mi dobře tomu vyhýbat, já umím strašně dobře jítovat. No tak jo, ta očičko úplně malinké oproti mně. Ty jsi jako velký, jo? Se podívej, já jsem obr. Oveska si jako máš obří břicho, ale tím bych to tak ukončil. Myslím, že máme. Jsi mluvil o sobě. Já jsem hubený, říkal to Mia. Jo, tak Mia tě vždycky se snaží polichat, když tě má ráda, ale ona má ráda i mě. Pozor, tady jsou ti krokodýlové, já si úplně vyhnou všem, viděl? Máme hápek ještě. 430 z 500, já jsem hrozný profík. Tak jo, to je dobré, ale 200 dolů ti po mě ubral hodně. Málo, to je měkký, tak 450, padáme dolů, teď to jítnu, tak. Sakra, 141 tohle bolelo. Pozor na ty koule, to by mohlo bolet. Já jsem se stal úplně dolů k nějakém, my jsme umřeli. Ne, pořád žijem. Já jsem umřel. Ty jsi vypadl, ty nube. Já jsem nevypadl, tak ty se auto zničil dostatečně moc, aby asi vypadl. Tak, už mám 68 000, kolik stojí to policajní? 100? Kde to mám jako vzít? Vy jste špatní, fakt špatní, mě je jasné.